Tak hodnotit není z mojej strany toho moc, protože si myslím, že jsme celých 90 minut byli lepším mužstvem, i když jsme si nevypracovali, nebo hrozně málo situací jsme si vypracovali, které jsme měli, jsme bohužel zahodili. Hrálo se to prakticky, hlavně ten druhý poločas už jenom na jednu bránu, ale my jsme tam udělali jednu chybu při rozehrávce a z toho nás soupeř potrestal, nevím ani, já jsem to ještě neviděl, jak se tam Kušej objevil sám takhle a prostřelil to na zadní tyč a střelil branku a pak to bylo o dobývání, nějaké situace jsme tam měli, myslím to Břevno, nebo myslím, že Liška tam měl hlavičku, ještě tam měl Almáši hlavu, ale žádnou takovou tu, bych řekl, z té kombinace vyplývající nebo nějaké, z hry, z toho středu hřiště, nějakou 100% šanci jsme si nevypracovali. A bohužel, pokud nedáme gól a dostaneme gól, tak asi nemůžeme vyhrát. No. Vyhrálo dneska šťastnější mužstvo, určitě. A co jsem dneska dostal do těch situací, měl tam jednu hlavičku, myslím, nevím, jestli dokonce tu do toho Břevna, jestli nebyla jeho, to nevím. Napracoval se, nadřel se, odehrál 90 minut, samozřejmě všichni od něj čekají góly, bohužel ten gól dneska nedal, ale třeba ho dá v příštích utkáních. Máme dva vyrovnané útočníky, na to jsme rádi. Důležité, aby zůstal Laco zdravý a pak se budeme podle daného soupeře vždycky nějak rozhodovat. Měl takový pocit, že samozřejmě třeba Šihana odehrál výborně teďka tři utkání a cítil jsem, že běžecky to není už tak, jak bychom si možná představovali. On je samozřejmě zklamaný, ale to nebylo, že bychom ho střídali pro výkon. My jsme potřebovali tu hru trošičku zrychlit, hrát rychleji právě na toho Plavšu, aby měl možnost obcházet a tam jsme byli trošku pomalí. Proto si myslím, že i Karel Pojezdník proto šel taky dolů a myslím si, že všechny střídání nám pomohly a tu hru oživili. No tak my, protože víme, co nás čeká a co nás čekalo, tak jsme chtěli nebo chceme zapojit Vučiče do zápasu, jelikož jednou jsme neměli Kadu a teď nebudeme mít Plavšu na další utkání, tak proto jsme se rozhodli pro něj, protože je alternativou na posty ve středu hřiště i na posty ty krajní. Tak proto jsme ho chtěli zapojit nebo zapojujeme ho, takže padla volba na něj a myslím, že teďka to bylo jakoby velice pozitivní. A co, my tam máme samozřejmě spoustu mladých hráčů, my o nich víme a uvidíme od nové sezony, s kterýma budeme začínat víc pracovat a možná se přiblíží Káčku. Jde, no, protože to jsou všechno věci, které, jak jsem už říkal na minulé tiskovce, v tom vy asi novináři nevíte, protože on taky měl spoustu zdravotních problémů, takže přišel, problémy ze zády, potom natažený zadní stehenní sval, takže měl z toho hodně a teďka nám zápasem od zápasu se zlepšuje a vypadá velice dobře. No. Taky ještě bych mu vyčítal trošku možná tu rychlejší rozehrávku, někdy ty přihrávky jsou pomalejší, ale já věřím, že na tom zapracujeme. Ale jinak, co se týká defenzivní činnosti, tak velice dobře.